Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Dobrý den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 4.5.2021 a já vás vítám u prvních květnových zpráv. A jak budou dnešní zprávy vypadat? Tak jako obvykle, nejdříve si dáme úvodník, poté několik informací z domova i ze zahraničí a nakonec sklouzneme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Nože, jdeme na to. Máme tady úvodníček, co je u nás nového v Kocourkově. Se zadosti učiněním říkám, kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. A tím mám na mysli Hamáčka, chytráčka, který sklízí jen to, co sám pro druhé osnoval. Tak přiznej, barvu Hamajdo, jak to bylo s tou cestou do Ruska? Když si nějaký bývalý skladník chce hrát na politika nejvyšší úrovně, nestačí mu k této dovednosti být členem Aspen Institutu a také politické strany, která jde evidentně do kopru. Nestačí ani patřičná servilnost vůči Bruselu. Politika je jízda na tenkém ledu. Když se to neumí a navíc s diletantským materiálem typu Hamáčka, je na aféru zaděláno. Rusko je dnes silný argument a podezření, že snímkuje pikle, osočení jen graduje. Ne, není mi ho líto. ČSSD po celou dobu ve vládě jen škodila. Hamáček je zapleten do podivných spletí kolem firem, které vyhrály výběrová řízení na dodávky zdravotnického materiálu a nejen to. Dále jeho vodní těla v době, kdy lidé zápasí s mnohdy těžkou finanční situací a krachují firmy. Červený svetr kupuje vodní děla. Na koho asi? Jeho hra na chytání teroristů z řad vlastenců jenom ukazuje, co chystá pro druhé. Na Ruzini si s Ivanem Kratochvílem nepokecáš, ale třeba budeš v celé vedle. Za zavřenými dveřmi ve sněmovně je super tajné jednání, neboli divadlo za oponou s názvem Mnoho povyku pro nic. To zase bude debakl. V době, kdy fakta jsou přehlížena a demoblok s napojenými médii zde vytvářejí trapné a ostudné kauzy založené na vykonstruovaných a neověřených domněnkách, se nelze co divit, že ti, jež se lžím nepostaví, ve lžích se utopí. V situaci, která je nyní aktuální v Česku, budeme pokračovat. Andrej Babiš, co slovo, to perla. Babišovo slovo je slovo boží. Bývalý velitel vojenského zpravodajství promluvil o Vrběticích. Máme tady článek ze Sputniku. Bývalý šéf vojenského zpravodajství a bývalý velvyslanec v Afghánistánu Petr Pelc se v rozhovoru tázal. Zdali prožíváme kvůli kauze Vrbětice nějakou formu barevné revoluce. Novináři prý začali věřit Andreji Babišovi na slovo. V kauze Vrbětice bývalý velitel vojenského zpravodajství řekl, že v uvozovkách jedna věc je až komická, totiž to, jak novináři najednou začali předsedovi vlády věřit na slovo. Babišovi, jemuž do té doby opozice a novináři, tedy 90% novinářů, nevěřili, ani kdyby četl v rádiu výsledky fotbalové ligy, tak najednou je jeho slovo slovem božím. Přesně takhle to bylo s údajnými ruskými špiony ve Vrběticích. Poznámka redakce, řekl Pelc v rozhovoru s Vadimem Petrovem, který je k nalezení na YouTube na kanálu iniciativy Kybes. Takže se ptáme, prožíváme tady nějakou barevnou revoluci? Dodal.
Zkusme přemýšlet vlastní hlavou, vyzval v souvislosti s Vrběticemi Petr Pelt s tím, že ve zpravodajství jde vždy o to zachovat si selský rozum. Bývalý velitel přitom označil způsob, jakým byla kauza prezentována, za v uvozovkách strašně zajímavý. Najednou dramaticky v sobotu večer, takže se ptám, co se stalo? Co se stalo v sobotu večer, že informaci museli ohlásit tak dramaticky? Co bylo tím spouštěčem? Tázal se v rozhovoru s Petrovem. Co je původem té velmi bizarní pochvaly podřízeného nadřízenému, když se pan ředitel Biskoudelka vyjádřil o panu premiérovi, že takhle se má chovat správný premiér? To je úplně přesně stejný, jak chválili Donalda Trumpa, když tomahavkoval Syřany. Konečně se zachoval jako pravý prezident. Tady pan šéf zpravodajské služby pochválí vlastního premiéra, řekl. Ohledně kauzy Vrbětice Petr Pelc zmínil, že má všechny důvody věřit tomu, že je to opět vyfabulovaná historka. Ruská zahraniční politika je jako počítač, je naprosto přesná, naprosto přesně sleduje zájmy Ruska, má jednu vadu. Dá se odhadnout, uvedl bývalý velvyslanec v Afghánistánu. Poté konstatoval, že z ruské strany se velmi zvažují politické dopady, když něco nevyjde. Pelc přistoupil na hru, kdy si představil, že to Rusové skutečně udělali. Začal rozmýšlet o možné logice. Pokud by to ruské tajné služby skutečně udělali, tak údajně proto, aby zabránili dodávání zbraní ukrajinské armádě, aby zabránili prolévání ruské krve a aby zabránili vyzbrojování islámských teroristů v Syrii, k nímž se dostávalo mnoho západních zbraní, řekl Pelc. Petrov se ho otázal, zdali by to skutečně Rusku stálo za to vytvářet kvůli Vrběticím pro sebe velký problém. To nevím, já jsem řekl, že mám tendenci tomu nevěřit, ale tyhle věci nejsou otázka víry, odpověděl. Premiér Andrej Babiš spolu s vicepremiérem a ministrem vnitra Janem Hamáčkem dne 17. dubna na mimořádné tiskové konferenci oznámili, že české bezpečnostní složky mají podezření, že do výbuchu muničního areálu ve Vrběticích, k němuž došlo v roce 2014, byli zapojeni příslušníci ruské tajné služby. Prezident Miloš Zeman ve svém mimořádném projevu pro CNN Prima News týden poté, co Babiš s Hamáčkem obvinili Rusko, uvedl, že BIS ve své zprávě nepředstavila žádné důkazy. BIS po dobu 6 let ve svých výročních zprávách, včetně jejich neveřejných částí, nikdy nezmiňovala kauzu Vrbětice. Teprve v posledních 3 týdnech bylo vzneseno obvinění vůči 2 ruským agentům, kteří působili na našem území, a tito agenti byli obviněni, že způsobili výbuch ve Vrběticích, prohlásil Miloš Zeman. Mohu konstatovat, že ve zprávě BIS se uvádí, že tuto větu jsem si podtrhl, že neexistují důkazy ani svědectví, že by tito agenti byli ve vrbětickém areálu, prohlásil ve svém projevu prezident. Konec konců, když se zkoumal druhý areál těsně před jeho výbuchem, nebyl v něm nalezen žádný výbušný systém, dodal. A tolik celá zpráva. V další zprávě se podíváme na Nord Stream 2. Německý politik zhodnotil vyhlídky plynovodu Nord Stream 2. Německo má zájem o budoucí spolehlivé dodávky plynu z Ruska. Hodlá rychle uvést do provozu plynovod Nord Stream 2, prohlásil premiér spolkové země Sasko Michael Kretschmer z CDU při zahájení 13. rusko-německého surovinového fóra, které probíhá online. Tematika fóra se velmi změnila ve srovnání s minulými konferencemi. Dnes projednáváme obnovitelnou energetiku a vodík. Takže ekonomické zájmy Německa, jak jsem již několikrát říkala, jsou prioritou na rozdíl od
chaotické ekonomické politiky České republiky. V další zprávě se podíváme do sněmovny. Schůze se vymkla, zvrhla se ve vzájemné osočování, řekl poslanec. Takže aktuálně poslanci v úterý v podvečer, tedy dnes, přerušili schůzi, na které projednávali plánovanou cestu Jana Hamáčka do Moskvy. Na schůzi vystoupil Jan Hamáček. Hosté, tedy šéfové tajných služeb či policejní prezident a ani premiér Andrej Babiš, se ke slovu nedostali. Podle místopředsedy KDU ČSL Jana Bartoška se jednání vymklo a svrhlo se vzájemné osočování. Mimořádný bod byl přerušen, protože schůze začala probíhat vzájemným osočováním a úplně se to vymklo z nějaké smysluplné diskuze, řekl Bartošek. Já k tomu dodám, že to přesně to, co jsem v úvodu dnešních zpráv říkala. V další části zpráv se podíváme na výběr ze svodky od Boženy Whitingerové, který je z pondělí 3.5.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Žádní zajatci nebudou. Běloruské ministerstvo vnitra odhalilo detaily případu o státním převratu a varovalo radikály. Oni se ani trochu nepodobají revolucionářům nebo dokonce hrdinům, kteří jsou ochotni se obětovat, charakterizoval pachatele velitel vnitřních vojsk. V chemičce v Iránu došlo k mohutnému výbuchu, úřady vyhlásily v regionu mimořádný stav. Počet obyvatel Číny poprvé za 60 let začal klesat. Tempo a rozsah demografické krize v Číně je větší, než se předpokládalo. Počet obyvatel klesl pravděpodobně již pod 1,4 miliardy obyvatel. Je to ale stále ještě 130krát více, než má Česká republika. Více než 4násobek počtu obyvatel Spojených států a 9 až 10násobek obyvatelstva Ruska. Čínu v počtu obyvatel velmi pravděpodobně předežene Indie, která se naopak k hranici 1,4 miliardy blíží z dola. Přes víceméně shodný počet obyvatel má Čína 2,5krát vyšší HDP než Indie. V České republice se mluví o míře pravděpodobnosti, s jakou se Rusko přece jen zúčastní tendru na výstavbu jaderné elektrárny. O vyloučení Ruska ze soutěže se začíná mluvit jako o dočasném pozastavení účasti, protože o skutečné účasti bude rozhodovat vláda, která vzejde z letošních podzimních voleb. V Rusku zveřejnili počet pasů vydaných obyvatelům republiky Donbasu. Vydáno bylo přes 528 tisíc pasů. Zhruba 2000 žádostí bylo zamítnuto lidem, kteří měli z nějakého důvodu zakázaný vstup na území Ruska, například vyhoštění, deportace, byli prohlášeni za nežádoucí osoby, případně osobám trestaným. V USA učitel Zlotkin nevybíravě urazil George Floyda za použití vulgární slovní zásoby a neslušných gest, řekl Zlotkin žákům, že Floyd byl zločinec. My jsme si svoje pochody organizovali a nadále budeme organizovat, jak na západě Ukrajiny oslavují divizi SS Galicin. Konání pochodu na počest nacistické divize SS Galicin v Kyjevě vyvolalo rozhořčení jak ukrajinské veřejnosti, tak i světového společenství. Finové umírají v důsledku neznámé drogy. Údaje o počtu obětí se různí, ale všude se zdůrazňuje, že věkově jde o osoby těsně po 20. Prezident Kolumbie po rozhodných protestech odmítl zvyšovat daně. Protesty v Bogotě, Medellínu a dalších městech přerostly v rozsáhlé nepokoje. Krvavý kat byl dopaden blízký spolupracovník vůdce Islámského státu al-Baghdádího. Basim se podílel na rozhodnutích o spáchání masových vražd.
Zbabělí Američané se rozhodli svůj útěk z Afghánistánu zamaskovat velkohubými výhruškami. Generál Scott Miller, velitel sil v Afghánistánu, varoval, že by bylo v úvozovkách chybou útočit na stahující se americká vojska. Bělorusko je opět politická krize, která by mohla při úspěšném v úvozovkách dotažení dokonce skončit politickým převratem. Ruské ministerstvo zahraničí se vysmálo britské diplomacii. Členové Velké sedmičky určitě návrh Londýna na boj proti ruským v uvozovkách fake news podpoří, i když právě Západ byl usvědčen z falšování důkazů, inscenování údajných chemických útoků a rozpoutávání válek pod falešnými záminkami. Kolony ruské armády míří do různých koutů Sýrie. Věci se dávají do pohybu, vyplývá to z nejnovější reportáže ze Syrské arabské republiky. Náčelník generálního štábu Ruska o historickém ukrajinském separatismu. Rusko a Malorusko jsou siamská dvojčata. Vědci z Bristolské a dalších dvou univerzit dospěli k závěru, že přílišná konzumace ovoce ohrožuje imunitu. Může za to prý fruktóza. Výsledky výzkumu shrnuje časopis Nature. Nizozemský expert poukázal na falšování případu MH17. Nejnovější důkaz falšování je záměrný posun času rozhovoru Dubinského s bocmanem. Takhle to dál nepůjde. Státní departmán obvinil Čínu z represí vůči vlastnímu obyvatelstvu a agresi vůči zahraničí. USA spolu s dalšími poškozenými zeměmi musí Pekingu dát na srozuměnou, že takhle pokračovat nelze, prohlásil šéf státního departmánu. Bělorusko postaví své terminály v přístavech Ruské federace. Premiér Roman Golovčenko informoval o podrobnostech plánu Minska. Ve Washingtonu dostala 7letá dívenka projíždící na koloběžce kulku do hrudníku. Dítě bylo hospitalizováno v kritickém stavu. Holčička nebyla záměrným cílem, nýbrž se stala náhodnou obětí zbloudilé střely při vzájemném vyřizování účtu místních gangů. Po pachatelích se pátrá, je známo, v jakém automobilu odjeli. Vězení nebo pokuta. Austrálie zakázala občanům vracet se domů z Indie zasažené koronavirem. Omezení vstupuje v platnost 3. května. Ukrajinské úřady informovaly, podle jakých principů Kyjev vakcinuje zahraniční diplomaty. Stávající přístup označil ukrajinský ministr zahraničí za běžnou mezinárodní praxi. Koronavirus v Rusku, jak se vyvíjí situace během svátků? První den květnových svátků přesáhl počet nových případů 9000. Začneme vás trávit jako krysy, máme se obávat proti maďarských pogromů v Zakarpatsku. Na domech příslušníků maďarské menšiny ve městě Beregovo se objevují ultimativní výhružné plakáty. Nejvyšší představitel Doněcké republiky informoval o tom, co očekává od Blinkenovy návštěvy v Kyjevě. Odhadl míru nebezpečí, že kvůli konfliktu na Ukrajině začne třetí světová válka. V České republice připouštějí revizi rozhodnutí o vyloučení Rosatomu z tendru o výstavbě jaderné elektrárny po blížících se podzimních volbách do poslanecké sněmovny. Kyjev dělá podivný v uvozovkách vstřícný krok vůči republikám Donbasu a Krymu. Strana Sluha národa iniciuje návrh zákona o zjednodušení získání ukrajinských pasů a registrací těch, kteří žijí na dočasně okupovaných teritoriích. Jede si taky přivydělat, Zelenský přijel do Polska na pracovní návštěvu a na sociálních sítích už si z toho dělají legraci. Podrobnosti z tragédie v Donbasu. První explodovala mina pod mužem, když se k němu vrhla jeho žena, aby mu pomohla, šlápla na další minu. Oběma důchodcům to utrhlo nohy. Pentagon ukázal první posádku vrtulníku složenou výhradně z homosexuálů. Tohoto v uvozovkách štěstí se dostalo vrtulníku SH-60 Seahawk.
Copak už vyšuměla móda elektromobilů? Majitelé elektromobilů se vracejí k benzínu. Například každý pátý majitel elektromobilu v Kalifornii se vrací k osvědčenému pohonu. Bude Rusko navěky závislé na americkém dolaru? Sankce proti Rusku jsou vlastně zoufalým gestem, které se navíc ruské ekonomice podařilo obrátit ve svůj prospěch. Sváteční nálada u ukrajinských jednotek, útěk z pozic, odhalená výzvědná skupina, rozbitá hlava. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Doněcké republice. Na Ukrajině čekají COVID-21 a chovají podivné naděje. Specialisté začali hovořit o očekávání ještě agresivnějších a v uvozovkách chytřejších kmenů už letos na území Ukrajiny. Dvouleté dítě zemřelo během experimentů prováděných na dětech s vakcínou Pfizer proti koronaviru. Děvčátko zemřelo 6 dní po aplikaci druhé dávky. Polský prezident slíbil, že vstup Ukrajiny do NATO bude projednáván na summitu. Podle jeho slov tam ukrajinská otázka bude důležitým tématem. Je to hrozně nespravedlivé, Zelenský se obořil s kritikou na Evropskou unii, prohlásil, že Evropská unie musí předvést reálnou podporu eurointegračních snah Ukrajiny. Ukrajinské společnosti podali žalobu na Rusko o miliardy dolarů, ruská strana se rozhodnutí komerčních arbitráží pokouší napadat. V Německu podali žalobu proti výstavbě Severního proudu 2, předcházela tomu procedura námitek. Ta začala v roce 2018 a naposledy byla rozšířena v březnu 2021. Hrozba raketového útoku. Vojáci Ruska a Turecko se chystají odrážet útoky nepřítele v Sýrii, informuje o tom nová reportáž ze Syrské arabské republiky. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.